Ahoj, zlatička moje, tady vaše Iveta. Marcela dneska něco vaří, tak já vás tady vítám jenom já. No a vítám vás u prvního dílu reality show Roma Camp. 10 odvážných soutěžících bude po několik týdnů bydlet pod dozorem našich kamer. A navzájem se neznají a na konci vyhraje jenom jeden, který si odnese domů spoustu penízku. Připravte se, startujeme a pojďte si právě teďka představit soutěžící. Petr, bych si přál nějakou fakt pěknou vanu. Asi bych si představil nějakou hezkou terásku, kde si zapálí. A budu si povídat s holkama, dám si kafe. No a třeba nějaký hezký místo na opalování. No, opalovat se budeš, to rozhodně. Něco podobného, že jo, bych se tam v vozovkách cítila jako doma. Tak co to máš za železo v puse, hej? Takové domácí kino, Netflix. Netflix možná v té tvojí sísatý hlavičce, frajere. Party, vaření, sprcha. Já bych si přál, aby v tom baráku byl hlavně krásný bazén, výřivka a velký prostor, aby jsme se všichni nemačkali. Takže já bych určitě chtěla, aby tam byla nějaká místnost, kde se budu moct upravovat, oblíkat, zrcadlo. No, to takovou místnost budeš potřebovat, to je pravda. No a co ta Petra? No to je taková k***, to uvidíme ještě tam, ne? Proč je k***? Tak pravděpodobně mi přebrala přítele, tak já jí přeberu její rozum. Tak kdyby tě tak miloval, tak tě zase nepodvede. No to je pravda, ale zase já jsem myslel, že je dobrá kamarádka, které se můžu přijít svěřit, vyplakat se, no a ona jako pěstí mezi oči, vezme mýho přítele do bytu a spí s ním tam 4 dny, co dělali, to už jenom v božích rukách. A rozešel se s ním za to? No, já už jsem s ním nebyl týden, jo, ale jasně jsem tej Petře říkal, že kdyby náhodou se jí ozýval, chtěl na vlak nebo něco, aby se dostal ke mně domů, tak aby ho prostě odpálkovala, aby ho vyhodila. Prostě, že tohle řešit nemusím, takový nevíc. A ona prostě udělala pravý opak, takže vlastně, i kdyby to nebyla pravda, oni spolu nic neměli, tak já už prostě nemůžu věřit. Nebo nemám si ještě teďkom vzít domů a věřit, že oni spolu jenom vedle sebe leželi. To prostě už nejde. A tak ti zpívám te quiero. Začalo to jedno léto. Jedna mysl, jedno tělo. Každý den, celou noc chci být s tebou. Jedině s tebou. Co mě děláte, p***? My jsme z Ostravy. Fakt? Tak jo. Ty jsi odkud? Z Varu. Fakt? A co ty? Podívat, že? To už má někdo nějakýho panáka, tyjo. Abych to tady dal. Chlastal, ne? Takže bych chlastal, to je jasný. Dneska už je, to bude. Bude dobrý. Jo? Dobrý týden to bude, viď? Asi jo, ale já rozhodně jako nebudu nějak ožralej nebo taky. To je škoda, ty jo, nehoda by nebyla ožralá. Hele, já bym nehoda byla taková, jakože chlastala, jo, ale ne, neexistuje. Já chápu, že máš, horduješ alkohol třeba rád, ale já fakt jako ne. Já jako občas, jako. Nabídni třeba někomu, kdo opravdu miluje. To nehodo, no tak, přestaň. Já vím, že jsem to zase přeháníš. Vadí, ne? Tobě, to nevadí. Já mám takovouhle flaštičku. Ty jo, otevř mi to aspoň, prosím tě, ty jo. Jsi takový větší. No, ukáž. No, já ani nechlastám, nevím, jak se to odpírá. Musíš to zacvaknout, musíš to cvaknout. Já jsem myslel, že jsem tady větší ženská pod sluncem a ono to není pravda. Děkuju ti, pane bože. Jak si připíš s Petrou? Já si myslím, že ona bude ožralá už z mých keců. Jaj, tak erotika, no to ještě bude zajímavé. To bude hodně zajímavé. To bude zajímavé erotika, to vám povím. Hlavně si dejte bacha na trenky, kluci. Ježišmarja, jak zapresl. Tak počkejte, já jsem slyšel, že mi jede zpátky vlak do Ostravy. Prý tě mám obejmo, tak já tě obejmo. Nevytočím. Náhle, mě nemusíš vytáčet.
Mě už jste vytočila to, že jsi spala s mým chlapem. Já jsi frajerka, jako ještě se to žádný, to ještě se to žádný nepovedlo. Smekám před tebou. Nevíte, co je na tom vtipný, že jsme tady první den a už jdeme hroty. Přesně, ty jo, to bude za týden jako. No tak kdy to měl vědět, že já tady budu mít takový zlého favorita, jako jo, já jsem to vůbec nevěděl. Já jsem po ní chtěl, kdyby náhodou k ní přišel můj přítel, aby ho prostě vyhodila. A ona udělala právě úplný opak, vzala ho domů, takže vlastně tím si u mě jakoby zkazila potenciál kamarádství. Bála jsem se Daniela z toho důvodu, že si myslel, že jsem se vyspala s jeho manželem nebo přítelem. Počkej, a ten tvůj chlap je gay nebo bi nebo... No tak to se musíš zeptat už jí, to já už nevím. Ty jsi s ním. Já jsem z toho trošku totiž... Ty jsi s ním, ale nejsi si jistý. Nejsi si jistý, jestli mě na holky? No tak teď už to víš, tak nám to řekneš, ne? No já jsem s ním v životě nic neměla. Ježiš. Já bych mohla dělat mámu, ty pakárno. Jo. Já mám 17letýho syna. Můžu říct popravdě a přísahat na mý děti všechny, že jsem s jeho manželem nebo přítelem jsem nic neměla. No. A kolik je Péťovi, ha? Péťovi, já nevím, ty musíš vědět. Ty jsi ho měla poslední, ne? Čaje, přestaň. More. Jsi chtěla být cigánka, no tak cigáni mluví na férovku. More, ty přehání. Nepřeháním, ale včera jsem byl přehnaný, to je pravda. Já tak jste vrát, ale přišel ne. Kurdy, podívej si na ty sociální sítě. A ještě mluví takhle před dětma. To sám má. Nejvíc mě vadí, že mě označil jako po sociálních sítích. Aniž by to bylo pravda. Daniel. Tady jsem. Říkám, tak jsme v reality show, tak jakoby víš co, jsme tady lidi, kteří by se měli na zájem respektovat. Přesně. A nějakým způsobem bychom se měli mít rádi. Ano, máš pravdu. A pokud prostě máš nějaký problém třeba tady s Petrou, tak si to zkuste vyříkat třeba jakoby mezi sebou, mezi sebou a ne mezi lidma, to když teď prostě je to pravda, no. Ale nedělej to, není to ani slušný. Ponižovat před hodně lidmi. Není to, není to hezký. Ale jo, to zase, tak to zase máte pravdu, ale bohužel já jsem dospělý, já nevím. Tohle bude rozumět, ale pokud jsi dospělý, tak by ses na to měl chovat, víš co? No, jako z začátku hrozný, kopali tam hodně z prostých slov. A plně jako třeba zbytečně si myslím, jako kdyby prostě na světě neexistovali jiný kluci nebo holky. A tak je to jejich věc, ať si to vyříkají. Tak, ahoj zlatička. Ahoj. Čau. Tady vaše Iveta, Marcela teďka vaří. Kam jste přijeli? Roma Kempu. Roma Kempu. No, vypadáte všichni moc hezky, jste všichni roztomilí a produkce se vás ptala, co by ta vila v Roma Kempu měla obsahovat a nejčastěji jste říkali bazén. Pozor. No, budete se mít kde koupat, takhle vám to řeknu. Aby tam bylo pohodlí, no to bude, když si ho uděláte. Za mě, aby tam bylo jako co nejvíc přátelských lidí, protože ono jako ve skutečnosti ani moc nezáleží, jestli bychom kempovali někde venku nebo ne. Já ti dala slovo? Nepřerušuj nikdy, Ivetku. OK, I'm sorry, Dan. Accident. Tak, jste asi minutku od Roma Kempu. Uhodnete kde? Ne. To někde tam, ne. Asi v lese, tyjo, ne? Asi v nějaké jako vile nebo v lese. Kdo víš? Tábořili jste někdy? Ne. Čekáte vilu? Nebo... Vilu. Ne, jenom doufám, že to nebudou stany, ty ale. A kdyby to byly stany, tak co by bylo jako za problém? Kupa volku a všeho. Je, tak ho asi raní mrtvička. Ale to je tak celý. No a když se na sebe podíváte a byly by tři pokoje, kdo s kým by chtěl být? Tak určitě tady spalo, všichni. A proč dva kluci a dvě holky? My si hrozně sedli. My si hrozně rozumíme, no. Jo, jsme dobrá parta už teď. No já chci být sama. Doufám, že se mi to splní. A kdo by chtěl být s Danem? Mně to asi fuk. Když se otočíte, tak za váma je Roma Kemp. Počkej, ale co když nevidím? Co? Tam je most. Tam je most. Půjdem pod mostem. Můžete se vydat a tam už mě musíte najít. Určitě mě nepřehlídnete. Ej, tak jdeme. Tak jdeme, no. Yes.
světě, kde za pravdu se jsou. Já si určitě myslím, že to bude toto. Já to taky myslím, tak jako. A nebo ještě toto. Jak se tam vlezeme, ale děte se tím. Já nevím, já si jdu lehnout do bazénu. Já na lavičku. Já pořádím čaku, budem hlídat. Tam je myslíš, na rukem. Já nechci dostat. Tak, velký peto. Některý baráky vypadají hrozně, ale vevnitř to je hezky. Nej, to je na to, na karavany. To je na karavany. Však by mi ona byl. Tak to je nic vědět. Já taky moci pes, já to má sežere. No, jaký ty párečky. Jako, a toto je celé pro nás, nebo? A je prožitá. Ta zahrada je. Halo, zlatička moje, tak co, vidíte mě? Vidíte mě? Já jsem tady, Marcela je ještě vyplá. No tak to... Někde tady stojím. Tak kde jste, čavale? Já nechci spát. Vy mě nevidíte? Ne, Kajsal. Jsme teda předtím dívali na ten film, jak oni stanovali a my jsme říkali, no doufám, že to nebude tady. No tak to si jako zvětší stany. A je to tu? Já asi budu. Na kino. Tak dneska asi sprcha nebude. Máme zkusí najít. Já jsem chtěla hezký sprchy, ne? Takže vidět, jak to vypadá. Zkusíme najít. Počkej, já jsem slyšel bzučení. Jo? Tamhle. Já to vidím asi už. Ty bedny. No vidíte, že jste si mě všimli. Tak to je perska. Tak to je dělo. Takže... Tak to nám Iveta a Marcela zaspívají, ne? Já budu poroučet nějaký stroj? To nám jako bude poroučet bedna. Já doufám jenom, že teď řeknou, že to... Ne. Já ti dám bedna, buziko malej. Ty mi nenavadne. Kde myslíte, že budete spát? No ve stanu. Já si myslím, že v těch stanech, no. Já taky, no. Tak, přátelé, než se ubytujete, tak si musíte mezi sebou zvolit toho, kdo vám bude šéfovat. Kdo z vás je spolehlivý? Tak já už vím, jak to tam odmávám. Já bych to dal Petře. Tady, Pája. Já bych dal Páju. Pája. Ale já potřebuji dneska někde spát, chápeš? Tak budeš spát na ní, ne? Šok. Petra ti dá. Porušil si pravidlo, takže než oni se domluvěj, ty cucáku jeden, uděláš mi tady v trenýrkách 10 kliků. Ne, karavána, myslím si, že asi budu spát ve stanu, že jo? Prosím tě, já ve stanu rozhodně spát nebudu. No já taky ne, jako já jsem tady to vůbec jako nečekala, víš co? Jsem slavná osobnost, papa. Ty jsi slavná osobnost, more, šok tě vyhodili, jsi ze superstar. Ale hezký tělo má, víš? To se nebere, tuto! Já chci ty trenky! Jak toto, ne? Že ty jenom keci. Ach, no, na ceny. Dobrý, obleď se už, ty, co tady děláš? Já mu dám, počkej. Jsi toho zamilovaný? Budeme se prát, my dvě. Budeme se prát, jako? Jaj, tak pojď! Tak nemáš si hledat tak... Tak, cucáčci, kdo bude váš šéf? Pája! Hlasujete všichni? Kdo hlasuje pro Pavla, ať zvedne ruku. Ježišmarja. Tak, Pavle, máš na starosti, kdo s kým bude. Tamhle jsou 3 stany a jsou pro 4 osoby a ty musíš rozdělit, kdo s kým bude. Pavle, tak, 2 tady. Děkuju. Bohužel to vychází tak, že Daniel a Petra. Co? Sorry. Druhý stan mám to není fér, ale... To bude katastrofa. To bude zprostej, Tyhle ty 2? Já myslel, že se s ní uvidím jenom u snídaně. A ještě jeden k ním? Škoda tady je. Po 4 lidech, jo? A vy budete 4 jako, jo? Co si to jako dovolujete? Právě, že jako horší pro nás, ne? Tak hodně, že slíkne a teď já mám jít s nima, jako jo? To je nefér. Mně se ti to nelíbí, tak zpěv venku. A jelikož papas vypadá jako já, tak s tím může zamíchat. Můžeš to přerozdělit.
kdo si opravdu nepřeje s někým být. Já s Danilem. Haleluja. Ale ten je s náma, proč? A proč se mnou nechce být, se jí zeptej? Proč? Já se na to ptát asi nemusím, ale já to asi... Chceš být s ním? Já to nechám na tobě. No... No já asi nechci, abys mi tam chlastal, takže asi radši budeš. Ochá, no. Tak, aby to ubytování vypadalo tak, jak jste si vy představovali, tak si musíte jít postavit stany. Karimatky a spacáky od nás dostanete. Že to postaví, já to neumím. Já taky ne, já jsem nikdy nestavil, já jsem nikdy se mají ve stanu nespala, že jo? Takže já nevím, no. No to já jo, my jsme hodně jezdili, ale já to neumím postavit. Počkej, něco. Já jsem Papás, nebo je Patrik, mi 20 let, přijel jsem z Mladé Boleslavy a jednou bych chtěl být hodně, hodně profesionální herec a zpěvák. Budete něco dělat nebo budete mluvit? Jo. Ne, na co jste kluci, jako. Děláte? Tak říkám, ukáž mi to, ne? No tak ne. No, dej mi to, ne. V životě bych chtěla dokázat, no vlastně já nevím, co si dokázat, sama až sebe hledám. Takže ahoj, já jsem David Čevek, je mi 19 let, přijel jsem taky z Ostravy a v životě bych chtěl ukázat, že bych se chtěl trošku posunout více v tom životě, než teď na tom jsem. A nepatří to na to modré? Ne, to je pak plachta, ne? To se dá úplně nahoru, abychom nepromokli. Doufám, že budeme večer držet. On tam drží jenom. Ahoj, jsem Aneta Rakašová, bydlím v Sokolově, je mi 22 let a pracuji ve Fresh Baru. A tam to je spodek nebo ne? Já nevím, co je spodek a co je předek. Jmenuji se Kristýna Šindelková, je mi 19 let, bydlím v Benátkách nad Jizerou. Můj největší sen je být zpěvačkou a herečkou. A jsem asi ráda, že tady můžu být, protože v tom kempu, protože myslím si, že mi to splní prostě sen, že se můžu nějak zviditelnit a je to, myslím si, že to je nějaký můj první krok prostě jako k úspěchu, aby to mě lidi něco zjistili a tak. Tady máš i to, že jo, všechno napsané ty kroky. Ne. Moc věcí, ne? Na to. Podlážkou dolů. Jmenuji se Petra Donová, narodila jsem se 25.7.86, bydlím v Plzni. Mám 8 dětí a jsem doma. Takže já myslím, že si dneska hezky vyspinkám. Protože včera jsem vůbec jako moc toho nenaspal. Ale možná, že to dá. Jsem Daniel Koky, jsem z Plzně, je mi 27 let. Já si myslím, že to samý. Stavím poprvé. Já jsem Dragunov, a.k.a. Jihan Podraný. A já jsem z Jirkova. Já jsem Dominik, jsem taky z Jirkova. A přijeli jsme do Roma Campu, aby jsme ukázali lidem, že vlastně můžu říct sám za mě, že i lidi, kteří nevidí to ve svém životě, můžou toho dokázat hodně a chceme vlastně ukázat tímhle tím stylem i to, že takhle můžeme ty lidi dál motivovat. Proč by tam byli jinak ty? Pravě. Ne. Hej, a nemá to být takhle naopak? Jmenuji se Pavel Peter, je mi 23 let, pocházím z Ostrova nad Ohří, je to u Karlových Varů. A co je vlastně můj životní sen, tak já chci být hlavně zdravý a chci, aby byla zdravá i moje rodina. Postavený stát. Jak to? A my nemáme. Hej, jak jste to dokázali? Jak jste to udělali? A tak to si mi fakt pomohli. Poradíš nám? Určitě stanujete, co? Chcete poradit? Bez domovci byste asi bejt nemohli, já asi jo. Oni to mají zadělané i v tom dole. Nemají, i na konci to mají tady, jak už doraž to. Mají to v tom černým. Jo, já tam taky tam už. Ale ne, tady, jo, tady, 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 my spojíme. Na konci, dívej se, vy to máte špatně. Okay, no vlastně, my tady vystupujeme jako pár. Jsme spolu už rok a 4 měsíce. A spolu aj bydlíme. Dobrý den, je někdo doma? Je, to je řekni, super. Jestli je to dobrý, au. Nebo ne? No to je bomba. Ale musím dávat dvě. Dvě dáváš? Jo. Ukažte mi jednu. To tady. Připevnit, nebo? Tak já mám úplně fobii s hmyzou.
vosy a takový věci, pavouci a tak, to je jako fakt moje velký minus, takže doufám, že nic takového nepřijde. Já se celý léto snažím, aby mě nekousali komáři. Za celý léto jsem schytal tak tři kousance. Dneska to vypadá tak, že budu asi vypadat, jak kdybych měl neštovice. Přihlásila jsem se do Roma kempu, abych poznala víc lidí. No, chtěl jsem to vyzkoušet, a protože jsem rád středem pozornosti a kamer a fajn lidí. My jsme vlastně ani nechtěli, že? No, já nechtěla, já měla z toho strach. Ale nakonec jsem si řekla, že chci poznat nové lidi a hlavně jiné město. Nikdy jsem ještě nebyla v Praze a chtěla jsem to jako se podívat. No a já jsem se chtěl přihlásit do Roma Campu kvůli toho, protože mi to přišlo jako fajná příležitost, která se může vyskytnout jednou za život a bylo by škoda toho nevyužít. Určitě, abych nabrala nové zkušenosti, poznala nové lidi a tak, rozhodně zajímalo, jaký to bude. Tak do Roma Campu jsem se přihlásil především proto, abych třeba našel nějaký dobrý kamarády a něco si užil. Oni to jsou stany, chápeš to? Cože? Jo, stany. No, tak já fakt tady chcípnu asi. No ale musím to zvládnout, no prostě. Teď tady stavíme stan, nebo teda já ne, protože to neumím. Ale bude to hrůza, no. Jako. No právě já jsem bylo napsáno luxusní resort, že jo, no a ono prtnou. Říkal jsem, že chci pořádnou výřivku a bazén. A já? Doufám, že bude koutek na malování. Tak jako teď máš pořádný bazén. Hele, jako nevadí mi to, spíš jsem zvědavej na kolektiv lidí, zda se tady budou k sobě chovat dobře, hezky, nebudou tady vznikat zbytečné hádky. Samozřejmě jsem čekal, jakoby, že bude to třeba v nějaký budově, ale tak příroda je taky hezká, proč ne? Já si, pravda. Nejmíme tady sedla zatím, nebo sedla, myslím, že se jmenuje Kristýna. No já právě nevím, jak se jmenuje, ale je takový silný a hraje v Ďábelských cigánkách. Nejméně mi sedla ta Bonská, já nevím ani, jak se to... Nepříjemný, mě je prostě nesympatický ten člověk. No a budeme to muset zvládnout i my. No, budeme muset, no. To zvládneme. Jsem rád, že tě mám tak blízko. Rom, pom, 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 pom. Tak co máte tak křivý huby? Co by za takovýhle ubytování dali kdejaký bezdomovci? Řekněte mi, jak vypadá podle vás luxus? No honem. Vana, schody vysoký, krásný, postele. Tak, terasa prostě. Hlavně střecha. Kávovar. Hlavně střecha pod hlavou, no. Přímo. Original. Tak pojďme se podívat, kde budete trávit následující dny. Protože jsme se rozvěděli, že nebudeme v nějakým paláci, ale budeme tady v kempu, tak jako byl to docela šok, ale dá se to přežít. Tak jako upřímně jsem se zarazil, protože jsem myslel, že to bude fakt jako něco nádherného, ale mě to nedělá problém, protože jsem tady jakoby s lidmi, který poznávám, zatím je to všechno v pohodě. A sice jsem ještě stanoval jsem za život třeba tak dvakrát, vždycky jeden den. Ale je to výzva a mám rád výzvy, takže těším se na další dny. Moje první reakce nebyla úplně asi hezká. Ale teď, jak tu jsme trošku díl a tak nějak už jsme se zabydlili, tak bych řekla, že to bude v pohodě. Je to i dobrá banda lidí, takže bude sranda. Byl to hodně velký šok. Kluku, mi to trvalo, než jsem se otřesla s tím, jako, že prostě budeme tady. Ale jsem ráda, poprvé zažiju spát venku. A bude to zrušo. A hlavně poprvé zažijeme, co to je nebýt vlastně furt na těch telefonech, nebo furt nemáme ty nabíječky. Tak aspoň se tady poznáme se všema lidma a budeme vědět, jací jsou. A určitě to tu bude fajn. Já věřím, že jo. No, to jsem si myslela. Ty vado, no tak to je dobrý. To jsem viděl horší. Ne, tady se jako. Ale to dobrý, to by se měla. A to je v každém tempu. Namatáš to možná.
To už šlo. Víš, hele, není to latrína. To já nezvládnu, ale já to to nezvládnu. Splachuje. Počkej, jaká mám chodit já, jako na dámy nebo na pány? A boží velice. Jako tam, kde to bude čistý, tam budu určitě. To si stěžujem, že máme malou linku. No. A máme ty příbory. Máme příbory všechno, že jak mejdlo tady no? Mám měli. Dáme. Tak já zvolím dva lidi, kteří nám dneska uvaří a budou to dvě holky, Aneta a Nikola. Skvělý. No děkuju. Máme super kuchyň. Jsem až záč. Oh. A co to bude dobré? Já neodsuzuju. Parky. Parky. Ty jsem měl včera na oběd. No tak budeš mít dneska. No. Já bych položil otázku asi Pavlovi. A chtěl bych se ho zeptat vzhledem k tomu, že už je takovej vysplejší, tak bych se ho chtěl zeptat na to, co si myslíš, že je v životě nejdůležitější. Tak já si myslím, že pro mě je nejdůležitější zdraví v životě. Jinak vše, co si uděláš, tak máš. Pavle, líbí se ti tady nějaká vůbec nějaká holka tady? Tak já si myslím, že ne, protože tady není žádný můj typ. Mám tady jenom kamarádku, která je hezká, ale jakože jde to. Ne? Dík. Tak já bych se chtěla zeptat Davea. Kdyby si tu neměl Nikoli, jste by si do toho šel. Tak jako ona mi řekla, že když nepojede ona, tak nepojedu ani já, no. Tak jsem rád, že je tady. Já se chci zeptat Nikoli, jestli by odpustila Davidovi nevěru tady v Roma Campu. Určitě asi ne. Udělá to jedno a udělá to i po druhé. Já taky asi dám Pavlovi otázku a zajímá mě... Já myslím, že jsi gay? Ale ono si to může myslet třeba 100 000 lidí, protože jsem hrál v Roma Place, měl jsem tam nějaký role. Já bych chtěla dát otázku Anet. Jaký se jí tady někdo líbí, skupo? Mně se tu asi nikdo nelíbí. Já tu mám Páju, to je můj nejlepší kamarád, ale nikdo tu není můj typ. Dane, chci se tě zeptat, jestli se udobříme? Tak já s tebou jsem za dobře, ale to je vše. Za dobře? No. Po těch sociálních sítích? Nevím, co máš přesně na mysli. Myslíš to, že jsem brečel na livestreamu, nebo co? Ne, já jsi mi tam ponížil. Kluci, jdi, vemte si Petru Dunovou, má nejvíc peněz, je to k***. No tak, aspoň budeš mít reklamu. Když kvůli chlapu mi otravuje. No tak buď ráda. Ale jsi ráda, to blokuju. Podívej se, za mnou nejde ani jeden, jako jo, a za tebou jde i můj starý, ty jo. No, já teďka budu vdova kvůli tobě, jako, no. Já jsem s Peťou fakt nic neměla. No ale vzala jsi ho do bytu a tím už nic nedokážeš, jestli měla nebo ne. Ty jsi udělala takové věci, které jsem tě zakázal. Teda nezakázal, ale prosil jsem tě o to, aby si s ním nebyla v kontaktu. Když by si byl někde ty a šel by za tebou třeba z můj brácha, aby se s tebou skontaktoval, dal bys mu vědět nebo nedal? Vzal bys ho nebo nevzal? No, tak jelikož bych věděl, že to je tvůj brácha, tak ano. Ale no vidíš? Tak co, šel co můj... já mám špatnýho? Tobě šel můj muž? Ty debile. K tobě šel můj muž a to je velký rozdíl, brácha a můj ne. Přítel. A ty si myslíš, že s 20letým klukem, že by se vyspala, já bych mu mohla dělat mámu. A já bych ti mohl teda dělat babičku, ne? Dana se zeptám třeba, jestli máš nějaký sen, nebo jestli chceš třeba něčeho dosáhnout v životě třeba. A jo, tak jako mám nějaký ten sen, chtěl bych zpívat, chtěl bych hrát ve filmech, chtěl bych mít fajn kamarády, ale bohužel asi na ně mám smolu. No, kdyby jsem vyhrál, tak jsem to věnoval dětem. No, určitě si to rozdělíme. Myslím si, že to nebude ani potřeba spolu bydlíme, tak... Asi šetřit. Asi šetřit, no, na nějaké chceme lepší na bydlení, no, nějaký rodinný baráček. No, tak asi bych si je nechal do Anglie, do kterých chci odjet teď. A něco bych dal mamce a užíval bych si. Kdybych vyhrál, tak... Nevím, tak jakoby není to milionová výhra, je to jakoby jedna výplata. To je v pohodě, ale jakoby nic, koupil bych si něco hezkého na sebe, dal bych mamce něco, dal bych si nějakou menší dovču třeba na víkend někde v nějakých chatkách. S výhrou, tak buď to bychom jeli někam na dovolenou, anebo bychom si to nějak užili, já nevím, třeba jít do aquaparku někam, nebo takhle.
Máte hlad? Jo. Jo. Co byste si dali? Kebab. Hranolky. Knedlíky. No, tak tady vám večeři uvaří tahle ta svatá trojce. Tak honem běžte a nespalte to. Kamže to zapojíš? Bobby. Chyba? Jo. No tak utíkej. To bude sranda. No to jo, protože musíš i těstoviny. Bude sranda. Už to vidím. To jako budu muset... To prostě vyrušené, to budu muset dát na stoleček. Na jedničku teda. Já to jako neumím zapnout. Já nemám doma, ty mám doma jako plyn. Jaj, tak pojď. A tak se zvedám, jestli to pro mě dá. No tak vidíš to jako? Tady určitě to vím, jo, ale... Ne. Počkej. No? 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 A? Ale už to jede. To asi se pak toho nám musí umřel. No tak vypni, ne? Co máme pro všech, to musí na to, pak jdeš na to. Počkej. Ale to vypalí to nějak. Jo, počkej, trošku to palí, ne? Nebo to byla tvoje ruka? Tak čo, děj s tím něco, no! A tak co mám dělat? Umíte to někdo s tím vařičem, nebo co to je? Já nevím, co to je. Ale nevím, já to doma zkusím. Plín. No, okay, tak běž ty, ty jsi chytrý, tak no, běž. Tak já jsem strašně chytrá. Koukejte, já jsem to normálně jako zapla. No to zapíno. Ono, no. A to je lepšímu, co to dělá. No a teď musíš počkat, že se to bohře, ne? No ale nicméně, máte to máte kde? Co? Musíš zkusit s hrncem, protože to jako by cítí hrnec, víš? Dám, jsou to na 240, tak dám. Nebo tak to nech rozehřát, no. No tak dám a dám, play se píše. Ty seš takovej frajer. Strčil si nás holky do kapsy docela. Máte to hotový. Yes. Hele, a co ty vlastně děláš? Zpíváš prej, jo? Nebo tak já zpívám, no. Snažím se, nebo tak nějak. A už jsi byl někde jako na soutěži nebo? No, já jsem teďko, ale nemůžu o ní moc mluvit. Zakázaný, ale už jsem byl v soutěži, vlastně Honza mě objevil v Mirigili, takže co já vím. Aha, hezky. Já bych chtěla být taky zpěvačka, ale nemám na to hlas. Pokaž tak mi něco blinkni. Vůbec. Tisíc kroků od poměru. Jsem len kusok od mojho sna. Mám chvíli, pokým se. Nepotání. Tak to je fér. To je fér, já se tady držu a ty mě v tom necháš. Promiň. Tak já radši zůstanu u té utěrky teda. Bude to určitě hnusný, tak jsem to trošku ožerem. Tak co, vy budete jenom jíst a pít bude kdo? Zas tady ten, furt pít bych chtěl. Ty bys to měl chápat, ne, když jsi z Moravy. A ty jako k tomu nic neřekneš, jako ty, jo? Teď jsem to řekl. Ty celý den mi tady nedáváš, že jsem ožrala a teďko mi nebudu... Cože, já jsem ti nic takovýho neřekl. No teď se s tebou budeme hádat, jako. Budeme. Budeš pít, já ti dám čaje, dneska budeš nahá. Tak čaje možná, ale tohle ne. Hlavně, ať tam má maso, já nechci jenom těstoviny. Já bych si k tomu dal. Snažím se, no. Hele, není to špatný. Akorát by se lidi mohli pohrát s tou omáčkou, ale jinak je to fakt dobrý a lidi, co to udělali, tak to cením. No to je humus. No to je humus. Ty to háje! Kdo by si to neměl na hlavě? No tak, dobrou chuť, no. Dobrou. Tak pojďme všichni na Romakem se připít, ne? A je to no, dobře dopadne. No přesně tak, na Romakem. A kde mám já jako? Co si to dovolujete? To je svážky. Podávám stížnost. Ne, já mám tady special. Tak na zdraví. Na zdraví. Na zdraví.
úkol byl, abych dneska vyhlásil jedno z vás, který už nepomáhal, nebo dělal bordel, nebo prostě něco špatného. To jméno je Patrik. Co děláš, prdel? Nedělám. Já jsem vařil! Prostě vždycky jsem se na tebe podíval, kdokoliv jiný nepostavil si, nepomohl si postavit stan. Řekl jsem, že máš vařit ty, Aneta a Nikola. Většině si tady s náma sedl na lavičce, takže... Kecá, já jsem vařil. Bohužel. Pravdu. Já to dovařila sama, jako vykašlali jste se na mě. Kol je ten, že půjdeš do sprchy, tak jak chceš. Po mně. To je kočka. Ono to vůbec není jako nepříjemný. To jsem rád. Ale vařil jsem. Ale měl jsi tam bordel. Jo. Ale máš mě rád, ne? Trošku. Dobře. Přímo tě miluje. Já jsem vařil. Stán jsem nepostavil, to je pravda, protože jsem to neuměl. Ale vařil jsem. To je kočka. Tak lidi, musíme zvolit nového šéfa a chcete, abych byl zase já, nebo zvolíme někoho jiného? Někoho jiného. Já taky Anetě. Souhlasí s Anetou? Klidně. Tak ruku nahoru, kdo souhlasí s Anetou. Takže Aneta se stává zítřejším šéfem Roma Campu. Servus. Produkce pro vás připravila seznamovací večer. Taky pro vás připravila párky, ohýnek, no a pak vás taky bude čekat flaška. Kdo mi tady nejvíc sedl? Tak já jsem tady přijel s kamarádkou, ale jakoby si lidí mi tady zatím sedl David. No tak nám, co můžu říct za nás dva, tak nám nejvíce sedl Pavel a Aneta, nebo s ním asi nejvíce rozumíme, že? Ale jinak ze všem asi sednem. Nikol, určitě Nikol mi sedla nejvíc. Ale tak sedl mi David a jeho přítelkyně, to jsou takový cool. Tak určitě jako, neznám je, ale myslím si, že jako zatím vypadají všichni jako v pohodě a myslím si, že si budeme všichni rozumět. Něco na mě chystaj. Hej, neboj se, to bude dobrý. Přežiješ, tak v pohodě. No, jenom má být. Ale nemám s tebou špatný úmysl. Jo. No to doufám. To doufám. Já si dám jakoby jednoho frťana, aby mi to jako od těch boků šlo lépe. A já plně věřím, že dneska se hezky tady pobavíme. Cítím líp, ty jsi ta jediná, ze kterou tu chci navždy být. Ty jsi přesně to, co jsem celou tu dobu hledal. Vidím ty úsměv, vidím ty oči, nikomu tě nikdy nedám. Na první pohled jsme si padli do očí. Chytím tě za ruku, přitáhnu blíž a potom otočím. Chci být jenom s tebou, nechci žádnou jinou. To ty jsi ta, do které jsem se tak moc zabou. Seniorita, od pohledu sladká jako bonbon. Nechtěj tancovat? Tak je dneska pro ně trest koupání v řece, jako já jsem se koupal ve sprše. Bylo to jim nehorazný. Ty vole, tam nebyla voda. No těším se na to koupání, jak se budou koupat. No tak já taky, to bude hodně velká sranda, ale ještě, že jsem tancoval. Hej, tak já nevěřím, že jste radši měli tancovat, hej. No pojď pomalu. Jihoj! Já tam nechtít s tím. Smysl, Riku. Pojď. A pojď. Sedni si. Počkej. Dva, jedna, pojď. Já jdu celý. Počkej. Zabil. Ta sprcha byla mnohem, mnohem lepší. Nemáš záč? Nemáš záč, Paťo? A to je nic? Hele, ty jsi strašně náročná. Kluci, že není studená voda. Hele, za mě super dobrý osvěžení. Takže jako why not? A je to challenge, od toho to je Roma Camp, ne? Takže prostě srandy musí být. Vůbec nebyla studená. Ale teď, jak jsem vylezla, tak bych si mohl.
No a jak jsi to dělal? Jako vajíčka mi skáčou. No, nesmíš hejbat celým tělem. Ty vlastně se takhle postavíš, zatneš se, jo, a uvolníš nohy. Zatneš se v pánvi. Jo. A vlastně děláš nohy. Tak. Tak. To nejde. Prohni si. Prohni se. Ti odešla rychle pít, dělej. Dobře, dobře, šup. Ty se moc taky nalou, more. Počkej, ještě si dáš jednoho, ty to zvládneš. Na, kopí to. Ale moreš, jak tohle dělej, mě taky chodit. Dělej, kopí. Dělej. Ještě jednoho dáš. Dělej. To dáš. Dýchej, dýchej. A dobrý, už tady jsem a já. Asi má rád alkohol, já jsem si upřímně s tím dal dva panáky, dohromady to tak jeden, dal jsem si cucil, vždycky jako na přípitek, ale každého věc, jestli se tu opět nějak do nějakého stavu, že nebude o sobě vědět, tak je to jenom jeho a reprezentuje tím sám sebe. Kopie někdo se mnou? Daniele, pojď sem pak, Daniele. Takže chceme dát Danovi nejpalivější chip na světě, má to přes 2 miliony SHU a můj táto to zkoušel a brčel jak malá holka, takže jsme zvědaví. Jdeme do toho, ne? Čekejte. Yes. Mám jako malý počet takových bramburek a chci, aby si to ochutnal, kámo. Souhlasíš s tím? No, co mám dělat? Asi jo. Fajn? Tak, yes. Tak pojď sem, ale sechni si tady vedle mě. Už kdybych chtěl nasadnout ty telefony. Ale to půjde. Buď vedle něho držem. Tak rozbal si to. Musím říct, že kámo, jako je to hodně dobrý. Musím celý. Dej si třeba půlku. Jako dej si půl čtvrtku. Tak prosím. Dobře, tak čtvrtku. No ochutnej, nedávej to takhle. No. Tak my ti to odstartujeme všichni, co říkáš? To dal, to dal. Aha, tak okej, okay, dobře. Tak pojďme. Co pak? Karma? Fuj. Karma. To je ta miska, to nechci. Tady mám kolu, chceš? Trust me, baby. To bude pát ještě víc, ale. Tak to zahest třeba roholikem, ne? Na? To nebudu pít. To ti pomůže zahest. Musíte mu dát mlíko, to pálí hodně. Pálí? Ty to pálí, teba. To jsem ještě v vodě. No mama žerý moc. Oh. Pálí mě celý rty. Kolem nás tu jsou, vnímaj to, jak hudba z jejich tělem zní. V rytmu se pohybujou a se pomíjí. Dobrý. Pocitáš, že se jednou vyhaď odpadne. Dobrý. Ne, ne dobrý. Pocit se jednou vyhaď. Hudbo! Tak kolik dobrý. Si toho vypila? Já nevím, ani na 4 skleničky, 5 skleniček. To je mimo. Dobrý. Dobrý. Na. Drinka, nebo on říká, že to umíš jenom ty. Co? Studený za to. Nebo je to čistý, neboj se. Co ti je? Ty se... Já vůbec nepiju. A proč jsi to udělala, jsi slyš být flérka? Moje vzdoby nalejbá, ty jsi debilové. Cože? A tak ty nemůžeš prostě jako říct, že nechceš.
Hele, jestli nám pobleješ stan. Tak tě zabiju. Hele, to máš za to, že jsi vyměnil se mnou. Takže ať ti pobleje přímo od tebe. Jo, ten stan. No sorry, jako, ale teď je to asi vyrovnaný. No. Však už nemáš whisky. To nevadí, tak já už si dám vodku. Vypijem si s ním. Nebo on se chce dneska... Já si myslím, že se zebleješ. Opi, dupuje mu. Kdo? A nosím štěstí své po kapsách. A keď je ticho, chce to výkrik. Tvoja pěseň zvěry prah. Ti, ktorí mají strach, sami já. A ploudění je víc než cíl. A mé klopítání trvá o to díl. Tak my jdeme kalitý nám. Šindel, pojď. Já jdu. Super pomalá. Hele, víš, děk. Pojď. Jo, hele, já přemýšlím, že si dám pana. Tak na ten Roma Camp! Jsem nehoda! Na Roma! Na Roma Camp! A já nemám, tak já A ty bys dal pusu Davidovi? Jako na líško, tak proč ne? Já mu i klidně dám. Já bych strašně chtěl, fakt strašně dám. Fakt já to řeknu klidně do kamery. Já bych strašně... Já jí dám i tobě! Strašně bych chtěl, a já jsem si nasedal panáka, ale já bych strašně chtěl Davida. Sex. Pusu! Pusu! Já jsem vařil, ale já jsem si to uvědomil, že tady je to prostě strašně super. No vidíš, a ty si chtěl do vily jak já. Já bych radši do vily. Hej, jsou nedobrý keč. Já ani neslyším tu hudbu. To je moje zboží. Ale šel jako jo. Jo. Já si prostě jenom nepřeju jednu věc. Abych prostě přišel za mnou a řekl, že dám těch sexy a jestli nemám jenom na té fotky, nebo jako bez trička. Přijde ti to normální? To tě navedli oni? Ne, já jsem to jako sama, jako řekla tobě. A proč jsi s tomu smála? No, protože jako mi to přišlo vtipné. Jako tady sedí jeho přítelkyni a ty jako do mě jdeš úplně bomby. No jdeš jako pokud za mnou přijdeš, řekneš, on je sexy a tohle a to. Ne, já tak chápu, pokud že chceš, mě... tak si ho dám a pojď ho do křáku, hej. Ne, já ty chápu, taky frér. Že se mě teď snaží strapnit. No nesnaží se tě strapnit, já ti říkám pravdu, jak to nerovnu. Ne, ty jsi strašně v pohodě, holka, za tebou nechci hodat. Tak mi prostě říkaj taky věci, on je sexy a že bez tvíčka taky věci. Pokud chceš, tak prostě být za ním. Ne, to neexistuje. Ne, já nevím, neodchází ode mě, buď úplně v klidu, jako on nic neřeší. Na to říkám to, že já vůbec nevím, o co tady jde. Já jsem nic neslyšel a jsem z toho jako fakt v šoku. Ale cením si moje ženy, že vlastně se mě zastala a že za mě teď bojuje. To jako fakt klobouk dolů. Takovou ženu by si zasloužil každý. Petro. Stávej, stávej s ní. Dane. Petro. Dane. Halo, slyšíš mě? Dane, vem jí za ruku a vstaň. Hej, chcete pomoct? Chceš pomoct, Paťo? Kdyby to mě prděl. Pivo! Počkej, tam nějaká tusta prděl. Já jediná stranu. Počkejte, tady má ještě polštář. Dane, vem jí z jednu stranu. Já jí držím za čuča. Já tohle nemám rád. Tak nemám to rád z toho lesu. Ale nazpěte jí úplně na stranu. Úplně na stranu jí nazpěte. Petro. Jmenuje se Petra, no? Jestli se tam vypluje, přesahá. Tam je nesmíná. No, dí. Šup. No fuj, takhle se ožrat, zlatíčko. No a vy, miláčci, věřte mi, že tohle ještě nic nebylo. Další části Roma Campu budou ještě nabitější.
takže se vidíme zase příště. Máte se na co těšit. Pa, vaše Ivetka. No ty jsi byla jako kde, Marcelo? Jsem to musela odmoderovat celý sama. Jo. Máš cigaretu? Pokud se vám líbilo tohleto video, nezapomeňte ho sdílet anebo dát odběr na tomto YouTube kanálu. Taky mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu a pokud se vám líbí můj merch a chcete si ho objednat, mrkněte na tyhle stránky. Ahoj!